Takže vás všechny zdravím lidi, máme 19. listopadu a já vás tu všechny vítám u svého prvního videologu z Olympie 2022. Je 6 hodin ráno, nacházíme se tady na Šelce na pumpě a jsme na cestě na Slovensko. Proč na Slovensko, to se dozvíte potom později. A to je zatím všechno. My už jsme s klukama v Bratislavě a ještě než se dostaneme k tomu hlavnímu bodu dne, nebo tomu, proč tady vůbec jsme, tak si jdeme společně zacvičit, využijeme situace a koukneme tady na Fit & Co 365. Tam už nám to svítí a dneska nás čekají prsa 30, takže uvidíte dnešní společný trénink. A pak se přesuneme k tomu hlavnímu bodu dne, nebo respektive tomu, proč tady dneska jsme. Chalani, jsme tu. Máme tu někoho, kdo bude nakládat kotouček dneska. Někdo to musí být prostě, že jo. Tak. První cvik. Máme první cvik, pojedeme chest press se zaměřením na spodky. Jsou tam nějaký tři série po 12 opakováních s dvouvteřinovýma kontrakcema. Here we go. Tak kluci, ještě tady dojížděj ten chest press sedě, pak se přesouváme na jednoručky a čekají nás tlaky hlavou nahoru. Teď jsme začali krásně na spodkách, teď přejdeme na vršky. Teď jdeme druhý cvik v pořadí tlaky hlavou nahoru. Začínáme první těžkou sérii, nějakých 4 až 6 opakování, já jsem si vzal 50. Pak nás čekají další dvě série po nějakých 10 až 15 opakováních s jedním dropem. Takže jdem na to. Máme za sebou, mělo být nějakých 4 až 6 opakování, dal jsem jich 10, nevadí. A teď nás čekají dvě série schazovaný, což znamená nějakých 10-15 sérií, ta 10-15 opakování se 40-kama, pak tady schazuju na 26 a ještě to dojíždíme s nima. Takže jdem na to. Olympie čeká. Let's go. 10. místo. Jeden,
10, 9, 8 miesto, 7 miesto, 6 miesto, finále 5, 4 miesto, bronz, 3, 2, a 1. Hop. Nice, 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 nice. Čo? Come on. Poď. Jeden, dávaj, dávaj, jedna. Dva, tri, kumpuj, kumpuj. Tri. Poď. Štyri. A tu nosu. Poď. Poď. Šesť. Poď, poď, poď. Hop, ešte dve. Ešte dve. Ďalej, come on. Hop. Poď. Takže tlaky už máme za sebou. Ty nás tady čekají protisměrné kladky. Rozpášky v úvozovkách a první série 8 až 10 opakování s dvouvteřnýma kontrakcema. Pak tam zase přijdou nějaké dvě série s intenzifikační technikou, takže jde na to. Takže první sérku už máme zase za sebou a teď jdeme dvě, kde jsou dvě rest pauzy s 15 vteřinama. V opakování držíme mezi 12 až 15 a bez kontrakcí už jedeme jednu za druhou. Jdeme na to. Tomino, tady měl blbý keci, jak jsme se dohodli, že pojede 15, 12, 10. Ne, lebo vyjednávač chcel. Pojď. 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 40, to nevadí, jeden dál. 41, 42. Toto daj do videa. Tady můžete vidět, Tomáš byl v mezičase na záchodě se namočit čelo, aby taky vypadalo, že něco dělá. Když nám nosí tu vodu, tak aby to nevypadalo době. 9. A kokot. 10. 12.
Takže rozpášky máme zase za sebou. Celé 13 záležitost, už nás tady čeká poslední cvik, Viktor už jde na něj. Pojedeme pack deck, pojedeme fast pětku, nebo FST pětku. Já tomu říkám fast pětka, je to vlastně 5x10 opakování s 10-vteřinovýma pauzama vždycky. Nějaká lehčí váha, už nám jde jenom o tu kontrakci, je to jedna série, prostě na dojetí, na doždímání, taky na pumpování poslední toho svalu. Takže můžeme se tady podívat na Viktora, on už začíná. Instagramy, no, znáš to, ty ve. To je v prdeli ta doba dneska. Ty pridáš video na Instagram, to máš plus 10%. MJ Pro. Pozdravuješ MJ-a? Ne, nemám rád. Nech ťa tvor jebne kladivom po hlave. 3, 1, 41, 42, 43. Nech ti tvorovo kladivo padne na nohu. 5, 6, to je ona. 7, to je ona. 8, 2, 9, pôjdeme, to ťahne sa teba, posledná. Let's go! Neodepisuju, koukám sa na trénink, nebojte se. První cvik, můžu to ukázat krásně. Hej, prsa, triceps. Tak, a máme tady stahování horní kladky rovný úchop. První série, 8 až 12 opakování, 2-vteřinový kontrakce. Že jdem na to. Viktor začíná. Jsem trošku přehnal. Koho to ty máme? Čo máte? Čo ide? Máme tady mistra. Mistra? Tady tam mám mistra. Mistra Lea, který mě mám porazil na amatérech. Těsnej souboj na Evels. Tu mi nejdeš? 15-20, jo, bez těch pauziček dole. Jednu za druhou. Tak. První sérii máme už za sebou těžkou, teď jdeme dvě série po nějakých 20 opakování. Jednu za druhou, prostě už mám taková pumpovačka zase. První cvik na 30, pak nás ještě dva čekají.
pálí to, skurveně to pálí. Že Kladku máme za sebou, jedeme Francouze v leže s RZ-tou a první série byla po nějakých 15 opakováních s pokládáním. Další dvě série jsou takzvaný klastry, což znamená 4x4, 10 vteřinní pauzy vždycky mezi tím. A zase pokládáme na zem, neodrážíme, ale pokládáme, jedeme to z mrtvýho bodu. Viktor zase začíná, se na to můžete podívat, jak to vypadá. Takže tu máme za sebou a už jedeme poslední cvik. To sedmičku s lanama za hlavou. Takže 7x10 jsou mezi tím vždycky 10 vteřinové pauzy. Už zase jenom taková pumpovačka prostě a dojedem to, pak mě už čeká jenom kardio, kluci se asi půjdou sprchovat, nevím. A půjdem se najíst, nebo respektive kluci se půjdou najíst, já mám krabičku, já to mám jasně daný. Patrik ešte zabudol doplniť, že bude ešte pozovať zadu, aby sme skontrolovali formu. Čo môžeme vôbec pustiť na Olympiu? Takže už máme po tréninku a kluci se šli krásně najíst. Já vám to tady ukážu na All You Can Eat. Taky krásný talíř. Vidíte, co tady všechno je. A máme i sladké, pačko v přípravě. Super, to prostě chceš. Takže jak to dojdeme k našemu stolu, tu se přežírají buzeranti. Já tu mám svoji kaši, že jo. Každému podle zásluh, no prostě kluci na Olympii nejedou já, jo, že jo, takže je to jasně daný. Máky režit na Olympii, to máky režit. Máky režit tu z Olympii. Nechte si chutnat, pánové, nechte si chutnat. Díky moc. Závistivej. Jsi zase s tou kamerou, jak ji nedáš chvilku spolu. Tak každopádně s klukama už mám po tréninku, dali jsme prsa, triceps a teď už jsme na místě, to proč jsme vůbec jakoby jeli do Bratislavy. Nacházíme se u Molière Slovakia, což znamená u obleku na míru v vozovkách, protože na Olympii potřebuji vypadat nějakým způsobem adekvátně, tak jsem kluky poprosil a jdem si vyzkoušet oblek. Uvidíte, jak to tam vypadá a uvidíte, co si vyberu. Tak zatím. Ale vítaj, chlapče. Dobrý den. Tak budeme něčeho větší, já nevím, že? Kam musíš, čau. Takže jsme tady v Molière Slovakia. To byl hlavní cíl našeho výletu dneska.
protože samozřejmě na Olympii musím být nějakým způsobem reprezentativní, bude tam nějaký banket, nějaký meeting a takovýhle věci, takže třeba mít nějaký oblek a samozřejmě žádný nemám. Domluvil jsem se tady s klukama, že mi nějakým způsobem pomůžou, nebo že u nich v krámě si tady vyberu oblek. Dělají to tak, že mají nějaké obleky, já si ho vyzkouším, potom se eventuálně případně nějakým způsobem upravu, asi vám to tady kluci jako popíšou víc, nebo ten krám mají. Já nevím přesně, jak to funguje, tak doufám, že jsem to řekl správně. Potom ty obleky vlastně jdou za nějakýma šičkama a na míru vám je upraví. Jdeme zjistit, či tuto pán herčík je konfekční vůbec. Ale ano, přesně jak Paťo hovoril, už máme vyhlédnutý nějaký oblek pro něho, nie jeden, takže ideme teraz vyskúšať a potom to poupravíme, aby mu to sedelo, nech to nevyzerá jak v otcovom obleku zo Sučkovej, takže ideme na to. Tieto dva by som skúsil. Okay. A rovno s týmto kombom, čo tu je? No jasné. Dobre, poďme na to. Môžeme ísť na to. Chci upolakeť, teraz druhú. Tak. Dobre, jasné. Dobre, zatiaľ necháme takto, že košela, jeden knoflík ti nechám zatiaľ otvorený. Ideme ďalej. No. Aj dĺžka je v pohľadu. Dĺžka by sa trošku dala dole, ale to je nič. Aj dobrá farba, to si sa vypadá. Hej, hej. Skúsim. Skúsim tam ja tuši. Skús predpažiť. A ten modrý. Sa podobáš na Jay Cutlera iná trošku. Na mladí. Jay Cutlers. Ale keď nejako porastli stiehna, tiež majú koľko stiehna, ale aj súťažné zaktiaľ. Ja nemusím moc cvičiť stiehna. Ani ja. Už sa vidí na Olympii, na tom bankete. Press conference. Hej, press conference, ak má už ono. Sošku mistra Olympia v ruke. Ja by som si to v tomto vedel predstaviť.